Rubik's Race. Zatřepej, posouvej a vyřeš. Rubik's Race je zajímavá hra pro dva hráče. Cílem hry je co nejrychleji sestavit vzor, který bude vylosovaný při zatřepání míchačem kostek. Vzor je třeba uložit v centrální části čtverce. Kdo první uloží, sklopí černou destičku a ukáže, zda souhlasí s vylosovaným vzorem. Pokud ano, vyhrává. Rubik's Race se skládá z hlavního herního plánu. 48 kostek v 6 barvách, 9 malých kostiček a míchače na kostky. Pro začátek hry je třeba složit herní plán. Spojujeme s sebou 3 černé desky. Rozdáváme barevné kostky. 4 kostky od každé barvy pro každého hráče. Kostky pokládejte libovolným způsobem nebo dle domluvy s protihráčem. Jedno pole zůstává prázdné. Vkládáme kostičky do míchače, zavíráme a hra může začít. Pokud po zatřepání v míchači padnou 4 stejnobarevné kostky, je třeba zatřepat ještě jednou. Ukazujeme vzor a závod začíná. Hráči posouvají kostky tak, aby v centrální části herního pole uložit vylosovaný vzor. Po uložení vzoru sklopíme okénko a porovnáme, zda vzor souhlasí. Místo míchače můžeme použít klasickou Rubikovou kostku 3x3. Uložíme vzor a hráči ukládají jednu ze stěn kostky. Je několik variant, jak hrát Rubik's Race. V návodu najdete i jiné možnosti, jak hrát. Způsobu, jak hrát Rubik's Race, je opravdu hodně. Vše závisí na fantazii hráčů a jejich domluvě. Hra je určená pro celou rodinu od 5 let a výše. Samozřejmě, Rubik's Race mohou hrát i mladší hráči, ale pod dohledem dospělých, aby nedošlo k náhodnému vdechnutí malých součástek. Rubik's Race. Zatřepej, posouvej a vyřeš.